Znal jsem jednu ženu, která svého muže milovala. Měli spolu rodinu a dvě menší děti. Starala se o ně všechny a jemu vždycky uvařila večeři, když přicházel z práce domů. Čekala na něj někdy až do noci, až se vrátí a udělá si na ní chvíli. Byla mu totiž tak oddaná celým srdcem i celou duší. Jednoho večera však přišel její muž domů a místo úsměvu jí dal vedle hořící svíčky rozvodové papíry. Nechtěla tomu věřit hodně dlouho. Bez náznaku touhy si takhle promluvil. Jí rovnou bodl nožem ublížení, aniž by to čekala. Představte si, byli spolu 16 dlouhých roků. Ten muž 2 roky na to jednoho dne mířil do svého domu, kde žil už s novou partnerkou, se kterou si tenkrát začal, když měl jinou. Psali toho dne, že má pro ní dárek a chce udělat krásný a hezký večer. Otevřel dveře a ve druhé ruce ho rovnou nesl. Jeho partnerka mu však řekla nepříjemně tvrdým a vystresovaným hlasem. Musíme si promluvit, sedni si. Posadil se s nechápavým výrazem. Krabici s mašlí položil opatrně na stůl a najednou ona spustila. Ty mi nerozumíš a já jsem se tak bavila se svým ex-partnerem. S ním jsou věci prostě jednodušší. Sedíme si jako poklice na hrnec. Rozumí mi. A tak se zítra stěhuju zpátky právě k němu. Byl v šoku. Prosil ji, že to jí přece nemůže udělat za žádnou cenu, že ji miluje, že se pro ní vzdal všeho, co kdy měl. Nechtěla nic slyšet. Práskla dveřmi a šla ven. A on tam zůstal jen tak ležet a nechápal vůbec nic. Vendýr tak řekl, že jak se k sobě lidé chovají, je jejich karma, ale jak odpovíš, je právě tvoje. A pokud se tak chováme nějakým způsobem, ve skutečnosti se takové chování přitahuje do našeho života zase zpátky. Uvědomte si, že každá akce má vždycky adekvátní opačnou reakci. A tak energie, kterou vysíláme nějakým směrem, jenom otázka času, než se zase vrátí právě zpět. Proto rozséváme-li nenávist, sklidíme vždycky nenávist. Rozséváme-li ublížení druhým, sklidíme ublížení sami sobě. A mučíme-li je, budeme mučeni my sami. A je jedno, jestli je to bolest fyzická nebo psychická. Kolikrát je ta psychická i mnohem horší. Protože když to dovolíme, bere nám to naši životní energii, ničí nám to našeho ducha a zlomí vaz naší osobnosti. A náhle je celá osobnost rozmetána na prach a leží v troskách utápějící se v alkoholu, drogách a nekonečných depresích. Největším paradoxem života je to, že my asi nikdy nepochopíme bolest, kterou dokážeme druhým způsobit, dokud je sami nezažijeme na vlastní kůži. Je tak vlastně uměním odcházet od druhých lidí tak, aniž bychom jim právě tu bolest způsobili. Je uměním odejít z cesty, pokud už nám nedává tohle smysl, ale tak, aby to neničilo toho druhého. A tak jednou z nejtěžších možných věcí vůbec v našich životech je právě to. Protože lidé jsou zvyklí zbavit se svých emocí, vylít si je na druhých, když si sami s nimi vlastně neumí poradit. A ventilují je tak neustále ven na ostatní. Jenže pokud se všichni navzájem budeme rozbíjet, jak vlastně chceme vytvářet hluboké vztahy? Dovolit si znovu být zranitelní a zcela otevřít plně svoje opravdové srdce. Protože pokud ho zcela neotevřeme, je stále zavřené. Pokud si nedovolíme plně důvěřovat, nikdy nevěříme. Pokud nedokážeme se zcela uvolnit, nikdy nejsme vlastně uvolněni. A v tom je tak ten největší možný problém. Každý z nás touží po hlubokých vztazích, plných pochopení, důvěry i přijetí. Ale málo kdo je ochotný se do nich tak naplno vrhnout, se zcela otevřeným srdcem. Právě v obavě z toho, že nám bude zase znovu ublíženo. Že nás druhý prostě zraní. Jenže pak nikdy nevznikne ta hluboká láska, po které tak sami vlastně toužíme a prahneme. Zákon karmy nás tak učí jedné podstatné věci. Abychom byli těmi nejlepšími možnými lidskými bytostmi a věci se tak nevracely k nám, byť v podobě nebo skrz jiného člověka, než které jsme mu vlastně ublížili. Zacházejme tak prosím s druhými tak, jak bychom chtěli, aby bylo zacházeno s námi samotnými. A pamatujte si, že lidé sice někdy nezůstanou dlouho v našem životě,
ale lekce, které nám přinesly, nám vydrží navždycky. Napište mi, přátelé, svoje zkušenost do komentářů. Zranil vás někdo, ublížil vám? A co jste si z toho vlastně vzali? Podělte se o to a sdílejte také tohle video hnedka dál, ať si více lidí uvědomí, že je zbytečné se rozbíjet a zraňovat navzájem. Šiřte dál tenhle ten zákon karmy.